Minulý rok proběhl jeho pilotní ročník. Poprvé jsme na ostrově zkoušeli se začínajícími budoucími učiteli výcvik učitele naživo. Máme obrovskou radost z toho, co se nám povedlo. Jsme se toho spoustu naučili a to, co jsme se naučili, bychom dneska tady s váma chtěli sdílet. To je jedna věc. A ta druhá věc je, že my jsme si velmi silně vědomí toho, že to, co děláme, nemůžeme dělat sami. No prostě nejde. My potřebujeme, aby kolem nás byla spousta různých lidí, kteří nám dávají zpětnou vazbu, kteří nám radí, kteří jdou s námi, kteří nás nějakým způsobem podporují. A já vím, že spousta takových lidí, řada z vás sedí právě tady přede mnou a chtěli bychom vám za to moc poděkovat. Patří mezi ně mimochodem i tady coworkingový prostor Opero. Já jsem z toho prostoru nadšený, on je docela nový. A my jsme velmi vděční za to, že nám Opero umožnilo tady dneska být a pozvat vás sem tolik a strávit ten dnešní večer právě tady. Děkujeme, jsme za to moc vděční. Co se dneska dozvíte? Jako první se trošku naladíme. Víme, že jsme přišli z práce, já jsem dneska učil skoro celý den a jsem docela jako z toho takový stuhlej, tak se trošku naladíme. Potom se dozvíme od Martina, jednoho ze zakladatelů projektu, co vůbec učitel naživo je, jak to funguje, co jsme to tady postavili a proč. Potom si na pódium pozvem pár nových absolventů, těch úplně prvních z pilotního ročníku a společně s nima se podíváme na to, co se za ten rok povedlo, co jsme se naučili, co víme teďka, co jsme před rokem nevěděli. Potom pozvem na pódium dalšího ze zakladatelů projektu Honzu, který nám trošku nastíní, co nás čeká v budoucnosti, co pro organizaci a pro projekt je dál. A nakonec máme velkou radost, že tady s náma může být i jeden velmi vzácný host, jeden z úplně prvních podporovatelů projektu. A tak jako takové malé překvapení se ho sem pozvem na pódium a on nám na závěr řekne pár slov. Tím skončí ta formální část toho večera, která má tak hodinu a čtvrt, jsou zahrnuté i otázky, takže se nás budete moct na cokoliv zeptat. Do hodiny a půl bychom to určitě měli stihnout. A potom bychom byli hrozně rádi, kdybyste s náma zůstali, protože my to tady trošku přestavíme, budeme tady mít spoustu občerstvení a chtěli bychom, abychom si s váma mohli povídat o tom, co se vám zdá, co se vám nezdá, čím byste mohli nebo chtěli přispět do toho projektu dál. Protože jak jsem říkal, my to, co děláme, nezvládneme sami a vás k tomu potřebujeme. Tak, jak jsem slíbil, tak úplně na začátek, než vám tady začneme ukazovat nějaké slajdy a grafy, tak se na ten večer naladíme. Já bych teďka chtěl pozvat na pódium Jitku a Michala. Jitka a Michal jsou učiteli naživo průvodci. Si k těm rolím za chvilku řekneme ještě trochu víc. A Jitka a Michal vás přivedou k takovému malému zamyšlení. Děkuji. Dobrý den. I mně je velkou ctí, že se tady scházíme v tak hojném počtu, obzvlášť po tom náročném pracovním dnu. My jsme naposledy společně vzpomínali na své učitele, na učitele, kteří zůstali v nás a kteří nějakým způsobem nás oslovili. Těmto učitelům jsme dokonce psali poděkování. Dobrý večer. To poděkování vypadalo tak, že každý člověk, který byl na tom minulém setkání, tak mohl napsat pohled svému učiteli, jednomu ze svých učitelů, který ho něčím oslovil, který mu něco předal, který ho nějak rozvinul. A řada lidí tu možnost využila, ty pohledy napsali a někteří z těch učitelů, kteří ty pohledy dostali, tak se nám potom ozvali zpátky. A my jsme měli velkou radost z té jejich radosti, kterou díky tomu pohledu a díky tomu, že ti lidé jim to stálo za to je oslovit, tak kterou potom s námi sdíleli. A my i dneska si společně zavzpomínáme, ale posuneme to trošku do jiné roviny. Pojďme, zavzpomínejme spolu na nějakou situaci, ve které jsme se něco naučili s opravdovou chutí. S opravdovou radostí. Prosím, zavřete oči.
a vzpomínejte. Pomalunku dokončujte, dovzpomínejte, otevřete oči a možná teď máte silnou potřebu se o to s někým podělit. My vám dáme teď... My vám dáme teď dvě, možná tři minutky, na to, abyste každý z vás mohl ten svůj příběh říct svému sousedovi. A než se do toho pustíme, tak vás poprosím, abyste po očku sledovali i nás dva a ve chvíli, kdy takto zvedneme ruku, tak abyste dopovídali a znova se nám věnovali. Tak teď máte své dvě minuty. Až bude velká ručička tady, jo, tak to bude dvě minuty a kousek, což bude akorát. Děkuju. Jste skvělý. Michale, slyšíme se? Haló? Michale, kdy to bylo, kdy ty jsi se něco naučil doopravdy s radostí? Já jsem si přitom vybavil situaci, kdy mi je 6 let, jsem na chatě v kamenném přívoze a učím se sekat dříví od svého tatínka. Můj tatínek mi dal nabroušenou sekiru do ruky a důvěru a vedl mě, jak teda sekat. Já mám na to památku na svém levém ukazováčku do dneška, ale myslím, že jinak bych se to dříví nenaučil sekat. Vítko, jak to je s tebou? Já jsem si vybavila sebe už v roli učitele, kdy se mi stalo, že děcka přišly na řešení úlohy, na které já jsem vůbec nepřišla. Ta moje radost byla trošku schizofrenní. Já jsem nevěděla, jestli mám být naštvaná na sebe nebo hrdá na ta děcka. Ale ten vzkaz jejich byl zcela jasný. Jsi naše učitelka, přesto nemusíš vědět úplně všechno.
A to bylo velmi silné. Děkujem. A právě tahle ta radost, jedna z věcí, o kterou nám hodně jde, aby ve školách byla. Aby děti měly co největší radost z toho, že se něco kvalitně učí. A proto tady jsme. Děkuju moc. Prosím, sejte se. Děkuju moc, Jitko a Michale. Jak jsem říkal, Jitka a Michal jsou průvodci ve výcviku učitele naživo. My víme, že v tom, co jsme vymysleli v tom programu, je spousta různých rolí, různě se jmenujou a člověk se v tom může jednoduše ztrácet. A proto jsme pro vás připravili takovou sérii plakátů, které můžete vidět tamhle opřené o ta velká okna. A tam jsou všechny ty jako zásadní role v tom projektu popsané. Takže my to dneska budeme jako trochu vysvětlovat, zkoumat to, ukazovat to, ale kdybyste se v tom ještě trošku ztráceli, tak potom se to tam můžete projít a ty role jsou tam všechny představené. Průvodci jsou velmi zkušení učitelé, kteří pomáhali ten celý program navrhnout a během celého toho výcvikového roku oni vedou budoucí začínající učitele, jejich třídu, vedou celým tím výcvikem. Takže oni jsou tam jako jejich učitelé na té cestě stávání se učitelem. Jak Michal říkal, my chceme, aby tahle zasloužená radost z poznávání se co nejčastěji objevovala v českých školách. A ta formulace není jen tak úplná náhoda. Jedna z našich velkých inspirací pro projekt Učitel naživo je pan profesor Milan Hejný, legenda českého progresivního vzdělávání, který tohle to právě identifikuje velmi, velmi často. Děti mají zažívat zaslouženou radost z toho, že něco odmakají, poznají, objeví a potom si to nesou sebou. No, proč zrovna takhle? Já to vezmu trošku ze široka teďka. Svět se někam žene, mění se asi rychleji, než kdy předtím v historii lidstva. A v podstatě všude, kde se tohleto nějak reflektuje po světě, tak většinou zaznívá, že vzdělávání je nějaký typ odpovědi na to. Že vzdělávání je dost možná ta jediná spolehlivá cesta, jak se těm výzvám, které nás čekají, postavit skutečně čelem. Proto my děláme tu práci, kterou děláme. Protože my si myslíme, že pokud teda souhlasíme, že vzdělávání je teda něco fakt důležitého, tak my dost dobře víme, že učitelé jsou klíčem ke kvalitnímu vzdělávání. Protože učitel dokáže zařídit to, aby se děti učili se skutečnou radostí. Pokud se učí se skutečnou radostí, tak si budují vztah k procesu vzdělávání a k procesu poznávání, který s nima jde potom celý život. Když já se zamiluju do toho, že něco poznávám, tak se k tomuhle tomu pocitu a k té emoci můžu vracet celý život a dokážu čelit výzvám z toho, že se mám něco nového naučit mnohem klidněji a jsem na to mnohem připravenější. Proto si myslíme, že učitel, který tohleto dokáže, je klíčem ke kvalitnímu vzdělávání. Na takové učitele tady chceme mít. Proto tady jsme. Na to ale učitelé potřebují podporu. Potřebují na to velmi kvalitní přípravu. Potřebují na to motivaci. Potřebují na to komunitu, kde můžou tu svoji práci, tu velmi náročnou profesi sdílet a posouvat se v ní dál. A my v projektu Učitel naživo jsme se zaměřili právě na začínající učitele, na lidi, kteří právě vcházejí do profese, stávají se učitelem, protože i z toho, co jsme dělali předtím, i z výzkumu, i z naší zkušenosti nám vyplynulo, že tam můžeme mít zdaleka ten největší efekt. A proto, abychom vám trochu popsali, co jsme teda vymysleli, co jsme postavili, bych teď chtěl pozvat na pódium Martina Kozla. Martin je jeden ze zakladatelů projektu, a vlastně ten program celý pomáhal vytvářet. A on vám popíše, jak Učitel naživo funguje, co jsme tady postavili a jak to vypadá. Díky, Martine. Dobrý večer.
Tak já se vám zkusím nějak co nejstručnějíc a co nejsrozumitelnějíc sdělit, jaký jsou trošku střeva toho, co to znamená učitel naživo. Začneme tím, o jaký učitele vlastně usilujeme, co považujeme za podstatný, co chceme u nich rozvíjet skrz ten výcvik. My považujeme za takový úplně základní kámen vztahy, a to vztahy založený na vzájemné důvěře, kdy považujeme za hodně podstatný, aby ten učitel věřil v ty děti, a aby ty děti věřili v něho, že je může někam posunout, že jim má co nabídnout. Jako nějaký úplně elementární předpoklad toho, že to učení může probíhat. Jako takový druhý podstatný cíl, který je součástí té naší vize, je, že ten učitel je v roli jakýhosi průvodce vzděláváním. To znamená, vytváří podmínky a příležitosti pro učení těch dětí. Je tam v roli někoho, kdo nepřebírá zodpovědnost za to učení za ty děti, ale vytváří jim proto prostě podmínky. Tak to je takový druhý podstatný pilíř, který tam máme. Třetí pilíř, který tam máme, je, že si myslíme, že takový učitel musí stát pevně nohama na zemi, musí to mít taky vevnitř trošku srovnaný, musí vědět, kam jde, proč tam jde, vědět, čím disponuje, jaký má výhody, nevýhody, silný, slabý stránky, proto aby se naučil být těm dětem tím svým vlastním způsobem co nejužitečnější. A tohle to může získávat pouze skrze reflexy vlastní práce, že se sám sebou zabývá. Takže to je nějaký další cíl, který my tam sledujeme, aby ten učitel se dokázal reflektovat vlastní práci a pokud možno, aby dokázal reflektovat kvalitně, nikoli jenom na základě nějakých dojmů a pocitů, ale aby to bylo opřené o nějaké jako fakta, který třeba zažívá. To je třetí takový cíl. A pak tam máme čtvrtý takový cíl, který je spíš předpokladem v případě učitele naživo, který předpokládá, že do toho programu vstupují lidé s nějakou oborovou znalostí, protože stále ten učitel je průvodce něčeho. A proto my potřebujeme, aby ten člověk nějak se jako orientoval v tom místě, ve kterém má provázet, v matematice, ve fyzice a tak dále. Takže tohle to je nějaký směr, to je nějaká vize. A teďka, kde se sebralo to know-how? Koukali jsme se hodně, co se děje v Čechách, koukali jsme se hodně do zahraničí, byli jsme se podívat v Americe na výcviky, byli jsme se podívat v Británii, mluvili jsme s panem Korthagenem třeba o některých věcech. A na základě toho jsme vytvořili mix takových věcí, ze kterých je postavený učitel naživo, včetně teda těch českých inspirací pana profesora Hejnýho, tady zmínil Krištof, projekt Klinická škola, který ten reflektovaný koncept praxí už zaváděl v Čechách a tak dále. Nebudu to všechno vyjmenovávat, jenom abyste měli představu, že jsme se to snažili dávat dohromady z věcí, které tady jsou, které jsou skvělé, které jsou kvalitní a propojit je v nějakém místě a v místě učitele naživo. Vznikl z toho v tuhle chvíli jednoletý výcvik, který má přes 700 hodin, je zhruba z poloviny tvořen praxí, zhruba z poloviny je tvořen výcvikem. Ten výcvik se odehrává v učící se komunitě, o které jste tady slyšeli. Ta učící se komunita je zhruba v rozsahu, jako je školní třída, tak aby se tam vlastně simuloval ten proces, modelovalo se tam to dění. V té praxi to vypadalo tak, že ti studenti strávili zhruba 2 dny v týdnu na nějaké škole na praxi a zhruba 1 den v týdnu ve výcviku plus nějaká bloková výuka. Byli se podívat, kromě těch škol, na kterých byli na dlouhodobé praxi v tomhle režimu, tak se byli podívat ještě na nějakých dalších zajímavých školách v Čechách a vyjeli i do zahraničí. Na těch školách byli u provázejících učitelů, o kterých se tady ještě za chviličku pobavíme víc, a tihle ti provázející učitelé taky procházeli nějakým relativně rozsáhlým vzděláváním v té jejich specifické roli. A s potěšením musíme říct, že tady ve spolupráci s Vysokou školou mezinárodních a veřejných vztahů se nám podařilo ten program během jara akreditovat a tím pádem v příštím kalendářním roce bychom mohli nabízet už ten program jako akreditovaný doplňkový pedagogický studium. Tak to byly technické parametry, abyste si to měli představit. A teďka, co jsou teda ty základní stavební kameny, ze kterých je ten výcvik postavený. Identifikovali, dali jsme to dohromady do takových 9 kamenů, když taky máte detailně popsaný v té zprávě, a teďka zmíním jenom některý z nich. První, který zmíním, který považujem za hodně podstatný i vzhledem k té vizi, tak jak jsem začal, tak je, že tam vytváříme učící se komunitu. Myslíme tím to, že ti studenti se tam ocitají v prostředí, kde se můžou cítit bezpečně, kde se nemusí stydět za chyby, můžou říkat tak, jak to mají, možná tady uslyšíte o tom mluvit po mně, a který je velmi vstřícný a velmi podporuje učení těch jednotlivých lidí. To považujeme za něco hodně podstatného, jak z toho ohledu, aby se studenti rozvíjeli, tak z toho ohledu, že tím vlastně zase simulujeme něco, co pak ti studenti mohou realizovat sami ve svých třídách. Potom druhá taková podstatná věc, která s tím souvisí, je, že se snažíme docela důsledně dělat
v tom výcviku to, o čem učíme. To znamená, například pokud se bavíme o tom, že bychom si přáli, aby učitelé dělali kooperativní výuku, to znamená, vedli děti k tomu, aby spolupracovali a řešili věci společně, diskutovali, tak to samý děláme v tom výcviku my. Jo? A takhle to je vlastně se všema těma věcma. Další takový podstatný kámen, který tady vypíchnu, je, že to kurikulum, který vytváříme, je integrovaný. A to integrovaný na dvou úrovních. První integrace je, že se snažíme velmi důsledně propojovat to, co se děje v praxi, s tím, jaký teoretický koncepty a znalosti a know-how využíváme pro rozvoj té každodenní práce toho učitele. To se děje skrz to, že tam je velká rozsáhlá praxe, skrz to, že tam je velký rozsáhlý výcvik a skrz to, že se tyhle dvě věci setkávají v reflexi. Kdy se zabýváme těma konkrétníma situacemi ze třídy, něco se o nich dozvídáme, připojím k tomu nějaký teorie a díky tomu, že ten výcvik vlastně probíhá takhle dlouhodobě, kdy skáču stále z praxe do výcviku a z praxe do výcviku, tak tenhle ten cyklus se tam odehrává vlastně na týdenní bázi pravidelně, což strašlivě zefektivňuje jak tu praktickou část, tak tu teoretickou část. A další integrace, která se tam odehrává, je na úrovni oborů. To znamená, ten výcvik není postaven tak, že by tam byla přednáška z psychologie a vedle přednáška z pedagogiky a tak dále, ale vlastně se tam řeší konkrétní pedagogické situace, ve kterých se ty jednotlivé obory setkávají a ve kterých se vlastně propojují přirozeně, tak jako to v té třídě se odehrává. Jo, tak znamená, tímhle způsobem funguje i ta výuka. A poslední takový důležitý kámen, který zmíním a pozvu si tady k tomu i hosty, jsou provázející učitelé, protože jestli jste dobře sledovali ty hodiny, tak půlka se odehraje s náma v té učící se komunitě, ale půlka se odehraje v těch školách. Ty školy tam mají naprosto výjimečný a zásadní postavení. A proto bych poprosil Katku Círovou ze základní školy Kunratice a Mirka Housku z Gymnázium Evolution, aby k nám přišli. Mirek a Katka jsou naši provázející učitelé, jedni z. A tak mě by zajímalo, co pro vás ta role znamená? Co to znamená být provázející učitel tady v tom programu, mít tam studenty? Dobrý večer ještě jednou. Já jsem Kateřina Círová a jsem učitel výtvarné výchovy a metodik prevence na druhém stupni základní školy. A vlastně mým úkolem je, nebo cílem, mojí rolí v tomto projektu je, abych umožnila studentům zažívat tu skutečnou pedagogickou realitu. A já jsem moc ráda, že jsem součástí toho projektu a jsem součástí učící se komunity, protože i já sama se učím a tu výuku, tenhle ten projekt velmi obohacuje. A ta spolupráce, párová výuka s tím studentem té výuce dává úplně nový rozměr. Díky. Pro mě tahle ta šance znamená jednak spolupodílet se na něčem, čemu skutečně věřím a v čem vidím smysl. A za druhé získávat a načerpávat věci, ke kterým jsem se zatím za svůj dosavadní profesní život pořádně nedostal nebo jenom okrajově dostal a mohu si je skvěle s těmi svými mladšími kolegy vyzkoušet v praxi. Super, díky. Mirek na to už trochu odpověděl. Moje druhá otázka je, jestli že jo, děláme to kvůli těm studentům, ale jestli to nakonec přináší i něco vám osobně. Jestli vy v něčem cítíte, že třeba rostete v rámci toho projektu. No určitě. Už jenom to, že člověk každodenně reflektuje tu svoji výuku a pracuje na něčem, co někdy už dělá zcela automaticky, tak se posouvá dál, objevuje úplně nové věci a myslím si, že ta sebereflexe i nás, učitelů, je tady v tom pro nás nesmírně přínosná. Díky. Mirek, to chce doplnit ještě? No, já myslím, že jsem to už trošku předznamenal a vedle toho všeho ještě to je pro mě svým způsobem i relax. Super. Tak moc díky. Moc díky za tady váš pohled na věc. Naši provázející učitelé. Moc si toho vážíme, že máme provázející učitele, kteří do toho investují, protože přestože pro Mirka to vypadá, že to je relax, tak do toho hodně investují, stojí to hodně času a energie.
a samozřejmě z toho doufáme taky hodně získávají. Takže to je role provázejících učitelů. A tím já tuhle tu část uzavřu. Těch kamenů je víc, když tak jsou v té zprávě napsaný, můžete se tam o nich dozvědět víc. A teďka se posuneme do další části, kde se budeme víc dozvídat o tom, jaký dopady teda to reálně mělo. A předtím máme takový shrnutí v minutě. Jo, kdo jste s náma byli na jaře, tak jste to video, které vám teďka ukážeme, už viděli. My jsme se na něj dívali znova a řekli jsme si, že vlastně to pořád hrozně jako dobře vyjadřuje to, co tam děje, to, co jsme. Tak já moc děkuju Martinovi za to, že vám představil ten projekt, jak je to celé postavené. A teďka se přemístíme společně všichni přímo do výcviku za těma lidma, kteří tím procházeli, a podíváme se, co se tam dělo. Budu učitelka. Budu učitel. Budu učitel. Budu učitelka. Ale jo, budu učitel. Ale ne ten zlý stereotyp. My vychováváme učitele, který bude především průvodcem vzdělávání. Bude vytvářet příležitosti pro děti, aby se mohli sami rozvíjet, bude schopen s nimi navazovat dobrý kvalitní vztahy, bude schopen tomu každému dítěti individuálně pomáhat, aby se posouvalo v souladu se svými potřebama a schopnostmi. A na to všechno takovýhle učitel potřebuje hlavně znát sám sebe a reflektovat svou práci. Učitel naživo se zaměřuje na 4 hlavní věci. Osobnost učitele, jeho vztahy k dětem, jeho schopnost vytvářet příležitosti pro učení a jeho pochopení role jeho oboru. Měli jsme tady paní, která školí kritické myšlení, měli jsme tady třeba seminář jiného matematiky, potom jsme se bavili i hodně o tom, jak třeba změnit výuku jazyků. Komunikace tak, jak se o ní tady buď to bavíme, anebo tak, jak spolu mluvíme, tak pořád vnímám, že je toho hodně co objevovat a že jsem se rozhodně posunula. V Učiteli naživo vycházíme z jedinečných potřeb studentů. Tenhle projekt nevytváří nějaký radikálně nový pojetí vzdělávání, ale využívá ty nejlepší myšlenky, které tady máme k dispozici a opravdu naživo je žije. Chceme, aby se každý mohl rozvinout na svůj maximální potenciál, stejně jako pak od našich studentů chceme, aby takhle rozvíjeli každý dítě. Na Učiteli naživo mě nejvíce upoutalo získat praxi na dobře fungujících školách, které jdou inovativním směrem. Máme 10 spolupracujících škol, kterým říkáme tréninkové školy. Ty studenti tam chodí, tráví tam hodně času společnou výukou se zkušeným učitelem. No vlastně mě jako docela mrzí, že už jsem dospělý a nejsem teď dítě, protože když vidím naši třeba účastníky, jako co všechno vyrábí s těma dětma, jak učí, tak si říkám, wow, to chci zažít. Je to zábava, je to skvělý. Tak a teď už se můžeme přesunout na další sekce, a to je o tom, co jsme se z toho pilotního ročníku dozvěděli. Jaké jsou dopady, jak to víme, jak to chceme měřit a co jsme si tam všechno ověřili. My jsme se docela dlouho bavili o tom, jak to vůbec změřit, že se někdo stane dobrým učitelem, jak to vůbec změřit, že se tam děje to, co chceme, aby se tam dělo. A přišli jsme na nějaké nástroje, ty nástroje, které vám tady dneska večer chceme představit, jsou dva. Jako první je to externí evaluace. My jsme si pozvali do programu dva akademiky, výzkumníky z Masarykovy univerzity v Brně, pana profesora Pola a paní docentku Lazarovou, a oni jakoby zvenku se dívali na to, jak ten projekt funguje, co se tam učíme, jak to celé zapadá dohromady, dělali rozhovory se všema různýma členama té skupiny a té komunity a sepsali o tom externí evaluační zprávu. Část z ní taky najdete v té závěrečné zprávě, kterou držíte v rukách. Nicméně, pokud vás zajímá celá ta zpráva akademická, tak máme vzadu jako kompletní výtisky, takže kdyby vás to zajímalo, tak si to potom můžete přečíst. Tak, to je jeden nástroj, externí evaluační zpráva. Myslím si, že docela jako dobře a hluboce popisuje to, co tam probíhalo.
Ten druhý nástroj jsme, pro ten druhý nástroj jsme se inspirovali nástroj jménem Rámec profesních kvalit učitele, který vznikl na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy v Praze. To je takový soubor 47 dovedností kvalitního učitele v 8 oblastech. A tenhle ten nástroj jsme si trochu poupravili a společně s našimi studenty a potom i absolventy jsme ho používali. Vyšly nám z toho zajímavé výsledky, taky to najdete v té zprávě. Jenže my jsme se naučili ještě něco mnohem důležitějšího. Nebo pro nás to začíná vypadat, že to je mnohem důležitější. On to tady trochu nastěňoval Martin, ale my jsme si ověřili, že tenhle ten jednoletý program skutečně, to bude znít trochu nabubřele teďka, ale myslím si, že to je pravda. On skutečně dokáže proměňovat životy lidí, těch budoucích začínajících učitelů, kteří tam nastupují. A proto jsme vlastně nedokázali vymyslet nic lepšího, než vám zase nějaké ty absolventy tady ukážeme na jevišti. Já bych chtěl teda tímto pozvat na pódium Ondřej Franta. Jak je to? Dobrý? Zkus to? Ne? Naživo je to. Zkus tenhle. Na mrtvo. Dobrý večer. Ano, no, jsme tam. Dobrý. Ondra vystudoval ČVUT, tak, potom se vydal do práce statika, ale jak jsme si povídali minulý týden, tak mě to znělo, jako že jsi tam nebyl úplně spokojený. Tak můžeš nám, prosím tě, přiblížit, proč jsi vlastně udělal ten krok do učitele naživo před nějakým rokem? Já jsem vlastně hledal už k konci vysoké, že jsem si vlastně musel obhájit, že chci dělat v životě to, co chci, vůbec si obhájit tuhletu filozofii, tuhletu myšlenku. A samozřejmě, když jsem skončil vysokou, tak jsem šel logicky dělat to, co jsem vystudoval, ale už v té chvíli jsem nebyl úplně spokojený a vlastně jsem si udělal nějaké pedagogické minimum a myslel jsem si, že půjdu učit, ale jelikož jsem paralelně fungoval ve scoutingu, což byl ten obor, který mě lákal, obecně jako pedagogika, tak vlastně jsem se rozdělal učit naživo a jelikož se známe s Martinem ze scoutingu a hodně jsme konzultovali věci ve scoutingu, kde to je hodně podobné, ty situace, tak vlastně to je jedna věc a pak jsem se i rozhodoval, protože jsem si říkal, tak si to můžu zkusit jakoby na nečisto, jestli teda opravdu na to mám a taky, že mi to někdo zreflektuje, to, jak to budu dělat. Skvělý, díky. Tak Martin tady mluvil o tom, jak integrujeme a jak propojujeme teorii s praxí. Můžeš nám, prosím tě, ty jako student, můžeš nám říct, co to vlastně pro tebe znamenalo? Já možná řeknu takový jako příklad, který mě teď jako napadl konkrétně, že jsme se třeba bavili s Michalem, který tu byl, o komunikaci, jak třeba zvládat studenty, kteří třeba nejsou úplně OK, nebo třeba tam dělají konkrétně třeba něco jiného a jim to třeba nějak říct. Nějakou rozumnou formou, aby jsme nepoškodili ten vztah, tak to třeba cítím velice, to jsme hodně trénovali, jsme nacvičili nějaké situace, tak to jsem hodně často jako využil, že můžu říct nějakou zpětnou vazbu, ale ne nějaké ošklivé slovo, nebo jsme plný emocí, že jo, teď mě prostě štve ten žák třeba, že tam dlouho něco nedělá, ale že se to dá říct úplně zase nějakým jiným způsobem, ty nepoškodí vztah, tak to třeba vnímám konkrétní věc. Jak jste to nacvičovali s Michalem, potom jste to zkoušel v té škole další týden. Zajímavý. Tak jo, díky. Tohle je taková jako široká otázka docela, ale zkus nám prosím tě jenom říct, co ti ten rok výcviku v učiteli naživo dal, a může to být do profese, anebo i do tvého života? Já si myslím, že to je oboje, jak profese, tak život, a bylo by toho spoustu, co říkat, ale asi to nejhlavnější pro mě bylo, zase to uvedu na příkladu, my jsme si na začátku měli určit nějaké cíle naše rozvojové, já jsem si jich učil asi 12, jo? Obrovské kapitoly nějaké. A prostě v říjnu jsem zjistil, že se pod tím lámu a že to je šílený a co všechno jsem měl v té hodině zvládnout a tak. A vlastně jsem postupně začal zjišťovat, že nemůžu být od začátku dokonalej a začal jsem vlastně pracovat s nějakým jako cílem a tak. A s nějakou jako svojí sebereflexí v tomhle tom ohledu, jako se mít vlastně rád a že ty věci jdou nějak jako postupně. A pro mě pak to, že se mám jako rád, bylo naprosto zásadní a klíčový, jestli vůbec budu moct jako být učitel a učit. To je zajímavý.
Ty, ale tak zjistil, že se můžeš mít rád, protože jsi nastoupil teďka od září naplno jako učitel. Je to tak? Je to tak. To jsem dost rád. Kde učíš a co učíš? Mm-hmm. Tak já učím na základní škole svaté Voršily. Mm. Učím tam matematiku a fyziku. Matematiku mám šestáky. Taky částečně i tu maličko druhou paralelku pomáhám panu řediteli v tandemu, který mě vlastně tím didakticky nějak podporuje v tomhle tom ohledu. A fyziku mám taky trošičku na půl tandemu s fyzikářem. Jasně. Ještě taky mám doučování 2 hodiny. A už jsi tady mluvil trochu o těch cílech a o tom, jak si stanovovat malé kručky, ale co jsi do téhleté první svojí učitelské práce přinesl z učitele naživo přímo? Mm-hmm. Asi to, že jsme pochytili spoustu těch věcí, o kterých třeba mluvil Martin, že to je spoustu velikánská paleta, že se to vlastně dalo dohromady v tom učitel naživo. A já spoustu těch věcí, zážitků a tak dále mám v takovém pomysleném špajzu. A když funguju reálně, tak jsem jakoby v té kuchyni a teď je ten nějaký ten stůl, tak jako mít tam vytažených jenom těch 5 věcí, jo? Nedělat všechny možné metody, ale opravdu si ubránit to, že prostě teď budu dělat tohle a třeba za 10 let zase vytáhnu tamhleto, za rok tamhleto, aby se to na mě nevrhlo. Skvělý. Tak tohle si tak jako regulovat, chránit si to. To bych docela potřeboval umět tak, se o tom všem pobavit o tom. Úplně jednoduchá otázka na závěr. Co ti na učiteli naživo přijde osobně jako úplně nejdůležitější? Mm-hmm. Taková jedna filozofie, že vlastně když člověk odučil nějakou hodinu, tak pak se šla reflektovat, buď i s provázejícím učitelem, nebo i s průvodcem, který za náma přišli, asi tak 6x do roka. A vlastně, když jsem to reflektoval v září, tak ta hodina, když bych řekl od stupněce od 0 do 10, tak skončila třeba na 6. A v září si pamatuju, jak jsem říkal, je, tohle jsem neudělal, to je taková ta 7, 8, a co bych ještě měl všechno dělat. Byl jsem na sebe hodně jako zlej. A postupně jsem se jako naučil právě díky tomu, že mi to dělali ti ostatní, říkat, tohle to bylo dobře, to je ta jednička, to je ta dvojka, trojka, vidět tam tyhle ty svoje kvality a postupně jsem se to naučil jako dělat i sám sobě a zároveň, když jsem opravdu něco třeba opravdu zvoral a tak, tak jsme společně dál nějak hledali nějaké jako řešení a nebylo to, ty jsi špatný nebo tak, i v rámci toho té komunity, potom v rámci toho výcviku, že tam bylo tohleto přijetí. A to cítím velice jako zásadní. Skvělý. Díky moc, Ondro. Můžeš se tady posadit. K tobě za chviličku vrátím. Jo. Díky. My vám to budeme trochu omílat o hlavu. A já se za to nestydím. My si myslíme, že to, co nám tady říká Ondra, tak není náhoda. Že to, že děláme to, co učíme, tím, že se o to snažíme, takže opravdu tam něco vzniká. A vyšlo nám to i z té externí evaluační zprávy pana profesora Pola a paní docentky Lazarové. Jak jsem říkal, ta zpráva bude k dispozici vzadu. My tady z ní vytáhneme jenom kratičký odstavec, ale myslíme si, že jde někam k jádru toho, co ta zpráva sděluje a docela blízko se dotýká i tomu, co nám tady Ondra říkal. Já vám dám chviličku, abyste to mohli přečíst. V projektu se studenti nejen učí, ale přímo prožívají vztahy, způsoby komunikace, respekt potřebám, bezpečnou práci s chybou a podobně, které mohou přenést do svého budoucího působení ve školách. Nabízí se tak studentům něco víc, než jen čtení či naslouchání tomu, čemu mají věřit. Mohou si v bezpečí ověřit, co jim funguje. Pro nás z pilotního ročníku vysvítá, že tohle to je skutečně důležitý. To je opravdu jako někde v jádru, že pokud my chceme, aby učitelé se nějak chovali, něco dělali, nějak komunikovali ve školách, tak my jim to musíme dát na vlastní kůži zažít. A proto já vím, že tenhle ten slide už jsme tam měli, ale tyhle ty dva základní stavební kameny, které si myslíme, že u nás jsou docela jedinečný, tak my začínáme považovat za nesmírně důležitý. A ještě abychom to tady trošku jako zpřítomnili, tak já pozvu Marušku Bukovjanovou, další absolventku z učitele naživo. Dobrý večer.
taky Maruško. Já si tě zeptám podobné otázky jako Ondru. Ty Maruška nastoupila před víc než rokem do Učitele naživo, předtím jsi žila v Olomouci, pracovala jsi v hotelnictví, je to tak? A můžeš nám trochu popsat, proč jsi se ty rozhodla udělat ten krok do Učitele naživo? Tak já jsem 9 let pracovala v hotelnictví, minulý rok v květnu jsem vlastně dokončila bakalářské studium a nějakým způsobem jsem tak bilancovala, říkala jsem si, jak na tom vlastně jakoby jsem a uvědomila jsem si, že ta práce, ve které jsem tehdy byla, že už mi vlastně nedává tolik potěšení a radosti, kolik bych chtěla, už mě to tolik nenaplňovalo, takže jsem začala přemýšlet, co s tím. A říkala jsem si, že bych vlastně ráda šla učit, nicméně jsem si sama v sobě říkala, že pravděpodobně ta moje praxe není tak dostatečná, jak bych si přála, abych si tam s klidným svědomím před ty děti mohla stoupnout. A vlastně úplně v ten pravý čas přišel učitel na život, takže díky tomu konceptu jsem se rozhodla do toho vstoupit. Dobře, díky. My tady furt takhle oháníme tím termínem učící se komunita. Můžeš nám trošku jako nastínit nebo přiblížit, co to pro tebe v tom výcviku bylo? Tak určitě v tom výcviku pro mě bylo mnoho lidí, od kterých jsme se učili. Začnu třeba těmi studenty, tím, že nás tam bylo vlastně několik, mohli jsme se velmi často setkávat, navázeli jsme samozřejmě kamarádské, přátelské vztahy a opravdu jsme se vzájemně inspirovali, učili jsme se od sebe navzájem. Já jsem měla třeba štěstí, že jsem obě dvě pololetí byla ve dvojici se spolustudentkou, což bylo skvělé, že jsem v té škole nebyla jenom s provázejícím učitelem, ale taky ještě vlastně s dalším studentem, který na tom byl třeba podobně jako já. Učili jsme se samozřejmě o těch provázejících učitelů, kteří nám věnovali spoustu času a za mě musím vyseknout i poklonu, že si myslím, že to není vlastně jednoduché si po letech praxe najednou pustit někoho do hodin a vlastně nechat ho se na to koukat a třeba i ten provázející učitel mnohdy mohl mít strach, co mu vlastně na to třeba my ti mladší řekneme. Určitě jsme se učili od průvodců Jitky a Michala, kteří se nám věnovali celý rok úplně neskutečným způsobem a jsme jim za to moc vděční. A setkali jsme se vlastně s celou řadou lektorů, externích mentorů a myslím, že i ti pro nás byli velkou inspirací. Mm-hmm. Tak my se o té profesi ještě pobavíme, ale můžeš nám podobně jako Ondra říct, jestli ti to něco, ten rok v Učitele naživo dal něco hodnotného do života? Já musím říct, že pro mě osobně měl učitel naživo dva obrovské rozměry. Ten první samozřejmě profesní, kdy jsem si odnesla spoustu metod, spoustu triků, nápadů, jak ve škole pracovat, jak s dětmi komunikovat a podobně. A druhý určitě pro mě velmi významný, možná významnější než ten první, je vlastně ten osobní rozměr, kdy i já stejně jako Ondra jsem vlastně prošla určitým procesem sebepoznání. Protože jsem taky velmi rychle pochopila, že jestli si chci stoupnout před ty děti a chci s nimi něco tvořit, tak hlavně já sama se sebou musím být v pohodě. A vlastně to mi umožnil učitel naživo, vůbec poznat sebe sama, nabít nějaké sebevědomí, sebedůvěru a pak jít vlastně do té třídy, do té školy a dělat to, co bych chtěla. A v konečném důsledku samozřejmě i tu sílu a odvahu potom vlastně změnit tu životní dráhu a vydat se do toho školství. Díky moc. A ty jsi to taky udělala, stejně jako Ondra, teďka od září si nastoupila naplno. Já s tebou hrozně souhlasím teda, jako to své poznání, to, že musím mít jako svoje těžiště, když jdu do té třídy s těma dětma něco dělat, tak to je strašně důležitý. Já to chápu jako nějakou započatou cestu, ale je to dost na začátku. Ty jsi se taky vydala učit naplno, kde a co učíš? Já od září učím na základní škole ve Velkých Popovicích, učím tam na druhém stupni, většinu toho úvazku vlastně tvoří přírodopis, pak nějaké výchovy, jsem tam na plný úvazek a učím všechny třídy vlastně na druhém stupni, tak je to takové velmi zajímavé ten věkový průřez. A musím říct, že v tomhle okamžiku jsem nesmírně spokojená, protože opravdu to zatím přináší to, co jsem očekávala, když jsem do té školy šla. A nesmírně mě baví vlastně to, že každý den je jiný, každá hodina je jiná, chodím domů a neustále přemýšlím, co se tam dělo, jak to posunout dál, jak s dětmi komunikovat. Takže tady v tom smyslu mě to nesmírně baví, že můžu dát i průchod své tvořivosti a v neposlední řadě vlastně to, že se hodně učím od těch dětí. Tak ještě ta poslední otázka. Co ti, kdybys měla říct jednu věc, která je naučitě naživo úplně nejdůležitější pro tebe? Pro mě to bylo to prostředí,
respektive bezpečné prostředí, protože jsem si prošla několika vlastně pracovními kolektivy i samozřejmě studijními kolektivy a musím říct, že jsem vlastně nikdy v životě nezažila takovou atmosféru, která je absolutně bezpečná, přátelská, cítíte, že vám ti lidi důvěřují. A vlastně jste v komunitě lidí, kde je úplně v pohodě udělat chybu, kde můžete říct, tohle nevím, tohle neznám, tohle dělám poprvé a nepovedlo se mi to. A vlastně nemusíte mít strach, že vás za to někdo odsoudí, nebo že se vám třeba někdo vysměje. Ale naopak tam chodíte proto, abyste to sdíleli, je žádoucí, abyste sdíleli svoje pocity, emoce a víte, že jsou tam lidi, kteří vám vždycky podají tu pomocnou ruku a poradí vám. Díky moc. Můžeš se posadit, Kondrov, já se vám za chvíli budu zase věnovat. Díky. Skvělý, Maruško. Já se k vám za chviličku vrátím. Jenom tady chci vypíchnout tohleto. Ta komunita je šíleně důležitá, protože tam si až můžete jako vyzkoušet, co vám funguje, ověřit si, že když se mi něco nepodaří, tak to neznamená, že jsem špatný, že prostě se můžu rozvíjet dál. A na tohleto konto vlastně nás překvapilo a hlavně jako hrozně obohatilo to, že absolventi se rozhodli po tom skončeném výcviku založit si svůj vlastní klub absolventů, kde se každé dva týdny asi setkávají zpátky v těch prostorách, kde máme výcvik a jakoby dál přispívají do té komunity. Dokonce pro tu kohortu studentů, která nastoupila teďka do dalšího ročníku v srpnu, tak tady jako absolventi vedli celou jednu část blokové výuky a předávali jim ty svoje poznatky. Takže ta komunita jakoby začíná bublat, čím víc lidí tam je. Tohle to je Anička Hrnčířová. Ta tady s náma bohužel dneska nemůže být, protože po dokončení výcviku, ona je taky absolventka, po dokončení výcviku se přesunula do Jizerských hor, učí na základní škole v Lázních Libverda a tady je na jedné ze svých praxí a tady je docela dobře vidět, že to, co studenti zažívají v tom výcviku společně, tak to potom přenáší do škol. Když to zažijete na vlastní kůži, tak jste připraveni jít a začít to zkoušet ve školách. Potom se vrátit, reflektovat, co se povedlo a co se nepovedlo a posouvat se dál. My si myslíme, že tenhle ten proces, tenhle ten cyklus, o kterém mluvil Martin, je nesmírně hodnotný a je to jedna z těch největších věcí, co jsme se ověřili během pilotního ročníku. Tak. Já se chci přesunout ještě teďka nakonec tady z absolventy k tomu druhému nástroji, který jsme používali, jmenuje se rámec profesní kvality učitele. Byl vytvořen na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy v Praze, my jsme se ho trošku upravili. Vypadá si takhle, já to trošku projedu, abychom jako viděli, co tam je. Proč jsme tohleto použili? No, mluvíme tady o komunitě, o tom, že děláme, co učíme, sedíme na koberci v kolečku, nějak jako se na sebe smějeme, vytváříme bezpečný prostředí. No a co? Jako dělá to dobrý učitele, nebo ne? Protože proto tady nakonec jsme, že jo? My si myslíme, že ano, a myslíme si to na základě mnoha věcí, mimo jiné tohoto nástroje. Je soubor nějakých 47 dovedností kvalitního učitele v 8 oblastech. Ty oblasti jsou, trošku nastíním, plánování výuky. Vím, co chci s těma dětma v té třídě udělat, jaký jsou cíle toho, k čemu je vlastně chci přivést. 2. Prostředí pro učení. Dokážu nastavit klima, atmosféru v té mojí třídě s žáky tak, aby oni byli připraveni a tam přijít a učit se, komunikovat spolu, spolupracovat spolu. 3. Procesy učení. Rozumím vůbec tomu, jak se lidský mozek učí, sám nebo v interakci s ostatními, ale znám ty metodiky, kterými k tomu děti můžu přivést. 4. Hodnocení. To není jenom nějaké jako triviální známkování, to je fakt jako, dokážu se zamyslet nad tím, jaký typ zpětné vazby mám dát svému žákovi, aby ho posunula dál, aby příště v té samé aktivitě se mohl rozvinout dál. 5. Reflexe výuky, o tom už tady dost mluvili Maruška s Ondrou. Dokážu si jako zhodnotit, co se mi v té hodině událo, co se kdo naučil nebo nenaučil a na základě toho se plánovat tu další hodinu, anebo ten další týden, nebo ten další měsíc. 6. Rozvoj školy a spolupráce s kolegy, to se vysvětluje docela samo. 7. Spolupráce s rodiči, odbornou a širší veřejností, to si myslím, že je taky srozumitelný. A 8. Profesní rozvoj učitele. Vím, kam jdu dál, tak jak to popisoval Ondra. Mám ten svůj špajs, vím, jaký další ingredience chci používat. Vím, kam se potřebuju posunout. Tak.
A ještě nakonec této sekce, my bychom tady s Maruškou a Ondrou chtěli trochu rozklíčovat pár z nich. Zase nestihneme všechny, ale stihneme z nich pár. Tak, posadím. Ondro, když jsme si povídali minulý týden, ty jsi hodně často zmiňoval komunikaci. Že to je pro tebe fakt důležitý jako přemýšlet o tom, jak nastavovat komunikaci, aby jsi ošetřoval ty vztahy. To je tady někde v tom, jako v té oblasti prostředí pro učení. Můžeš nám to trošku přiblížit, jako jak to funguje pro tebe? Mm-hmm. Tak já to asi uvedu na příkladě, nebo na události. Vlastně bylo to tak, že jsme měli hodinu matematiky, ta už končila, a vlastně jeden hoch tam vlastně hodně vyrušoval, tak byl poslán za dveře. A já jsem v té asistentské roli v tu chvíli měl trošku volno, takže jsem šel za ním a vlastně jsem mu vysvětloval, že vlastně Mančoka potřebuje klid, aby mohla vysvětlit něco žákům a tak, že naše ambice na něho vyrážet, ve na něm psát poznámky a tak dále. A tak jsem mu to řekl a on najednou začal mluvit a mluvil vlastně o tom, že oni totiž měli zadáno, měli práci ve dvojicích, měli vlastně pracovní list a pokud by zvládli z těch 12 alespoň 10 příkladů, tak by mohli být jedničkou ohodnoceni. A on vlastně mluvil o tom, že to bylo vlastně strašně jako nefér a že jich udělal 7 a že tu jedničku chce taky. A tak mi vysvětlil, jako co se tam dělo, a že vlastně tam ten jeho kolega vůbec nespolupracoval a tak. A já se ho ptám, jako, co by teda mohl dělat jako příště. A to už je ten moment důležitý, že jsem mu mohl říct, no tak nám to přijď do háje říct, jo, a můžeš to dělat sám. Mohl jsem mu to takhle říct, ale vnímal jsem, že bych byl rád, abych se na to přišel sám, přesně na to, co jsem teď řekl. Tak jsem se ho ptal, co by s tím mohl dělat. A opravdu, jako on na tohleto zhruba nějakým způsobem přišel a líbilo se mi, že on teď jako příště bude vidět, že to není o tom, musíte pracovat ve dvojicích, takhle je to na kameni napsaný a tečka, ale že se může odvážit, přijít a zeptat se, protože si to teď na to přišel. A vlastně si odnáším z toho učitele na živo, tam vlastně bylo nějaký rozdíl mezi řízením, kdy mu to prostě jasně řeknu a fláknu mu to, a mezi tím, kdy toho člověka vedu. Jo, takže to uvědomění v té praxi, že se to takhle děje. Jasně, díky. No já s tím hodně souzním teďka, že to občas jako mám takový nutkání dávat nějaký rozkazy, jako takhle to bude, ale potom si uvědomím, že když otevřu dveře a vyjdu pryč, tak to celý spadne, jako ty rozkazy. Takže já potřebuju jako v těch žácích nějak probouzet to, aby se vedli sami. Super, díky. Tak to je, to jako přibližně spadá pod tu oblast prostředí pro učení. Ještě, Marušku, tady chci zeptat, tak jak jsme si povídali, tak ty jsi říkala, že úplně na začátku, nebo někdy ze začátku učitele naživo, jsi tam dozvěděla o nějakých metodikách, které se ti hrozně líbily, tak jsi šla do praxe je vyzkoušet a nebyla s tím úplně jistá. Tak můžeš nám o tom popovídat? Tak mě zaujalo kooperativní učení, které nám přišla představit Hanka Kasíková, a já jsem obecně takovým jako zastáncem práce ve skupinkách. Mám ráda, když děti spolu jakoby komunikují, snaží se společně najít nějaké řešení, ale samozřejmě ne vždy se to v těch skupinkách povede a všichni spolupracují a podílí se. Takže mě ten koncept kooperativního učení hodně zaujal a zkoušela jsem to vlastně na základní škole na Jižním Městě, kde jsem měla praxi, v 8. třídě v přírodopise, a bylo to velmi zajímavé, protože jsme na tu aktivitu měli nějaký jakoby přesně vymezený čas a děti v prvním okamžiku byly takové poměrně jakoby, řekněme, nedůvěřivé, protože poprvé se setkali se zadáním, kdy vlastně každý měl nějakou roli, ta role byla hodně ohraničená, mohli třeba vlastně komunikovat jenom pantomimou nebo slovy ano a ne. A musím se přiznat, že v tom okamžiku podle těch jejich reakcí i já jsem nějakým způsobem vlastně tak jakoby znejistila. Říkala jsem si, jestli jsem třeba nešlápla trošku vedle. Ale potom vlastně, když se dostali na kloub té aktivitě, tak bylo vidět, jak je to nesmírně baví. Jak opravdu ke konci běhali po třídě a nadšeně hledali všechno, co ještě mohli najít a stihnout. A to pro mě byl to pro mě strašně hezký pocit. Vlastně vidět, že přestože člověk někdy jako pochybuje a není si jistý tím výsledkem, tak někdy z toho ti žáci vlastně dokážou vykřesat úplně maximum, o kterém se nám ani nesní. Skvělý. Díky moc. Tak já mám pro vás úplně poslední otázku a potom se posunem dál. Ta otázka trošku míří tamhle za tou 6 a 7. My vidíme, že tamhle v béžovým je
hodnocení před výcvikem, v oranžovém hodnocení po výcviku. Tam vidíme, že ti naši studenti se ve všech těch oblastech dost významně posunuli, v mnoha dvojnásobně, v některých i víc. Tamhle ta šestka, sedmička je trochu níže, tam jste se úplně necítili pevní. Ono to dává trochu smysl, protože na těch praxích jste nedostali úplně jako celou zodpovědnost za tu třídu, nebyli jste zaměstnanci té školy, takže tenhle ten rozvoj školy a spolupráce s rodiči úplně nebyly na vás. Jak vám v tom vašem dalším profesním růstu může pomoct učitel naživo a jak o něm vy sami přemýšlíte? Jo, tak asi ten rozvoj, který jako nějak dál absolvuju, tak vlastně asi mi jde o, protože učím matematiku a fyziku, tak mi hodně pomáhá pan ředitel jakoby ve škole v rámci nějakých hospitací a tak. A také v rámci fyziky absolvuju kurz Eureka, což jsou vlastně takové fyzikální pokusy, že si to člověk zažije jako student. A potom je pro mě důležitá ta komunita těch absolventů. To cítím jako hodně zásadní věc, jako nějakou velikou reflexi, co tak jako trošku zastavit a být zase s kolegy. Super, díky. Maruško? Tak já jsem nesmírně ráda za klub absolventů, protože mám pocit, že občas v té škole jsme hodně ve spěchu, pořád někde běháme, něco řešíme, takže každý ten druhý pátek v měsíci je pro mě takový ten pátek, kdy se zastavím a s těmi lidmi, kterým důvěřuju, tak s nimi to nějakým způsobem sdílím, nechávám se jimi inspirovat. Takže za to jsem vděčná a já jsem nastoupila na magisterské studium, takže teď si ještě dodělávám kvalifikaci. No a doufám, že třeba i já budu jednou provázející učitel. To by bylo skvělý, to bychom byli moc rádi. Tak jo, děkuji vám moc krát, můžeme posadit. Díky, že jste s námi, že jste to zkusili. Jste nám to napovídali, zaplaceno dostanete u dveří. Tak tímhle uzavíráme tu část zhodnocení dopadů pilotního ročníku. My jsme opravdu přesvědčeni, že tím jako ukázat vám ty lidi, kteří z toho vyšli, takže to bylo to nejhodnotnější, co jsme z toho mohli udělat. Nicméně spoustu podrobností dalších se dozvíte v tom žlutém dokumentu, který tady všichni držíte. A v tento moment už bych chtěl pozvat na pódium Honzu Straku, jednoho ze zakladatelů programu, který nám poví o tom, co pro organizaci Učitel naživo skýtá budoucnost a kam vlastně míříme. Tak, Honzo. Dobrý večer. Jak jsem tady seděl, tak jsem sledoval už ty obličeje, které začínají trošku takhle padat dolů, protože je pozdní hodina a my vám tady něco říkáme, tak já se pokusím tohle zkrátit. Myslím si, že potenciálně, nebo doufám, že vyvolám hodně otázek, které pak můžete se ptát během otázek nebo v kuloárech. Každopádně, my jsme si tady došli k takovému nějakému našemu sloganu Tudy to půjde. Co je to? Tady jsme vám představili nějaký program, s kterým máme obrovskou radost. Ten večer je o radosti, o tom, že ji chceme sdílet s ostatními. Z toho, že se to povedlo, že jsou tady lidi, kteří jdou do tříd, předávají tu radost, to, co se naučili těm dětem. My si myslíme, že tohle nestačí. Nestačí jenom, aby jsme udělali výcvik pro pár studentů, který vzniká v nějakých hodně speciálních laboratorních podmínkách za velmi velkorysé podpory, které se jako jinde prostě nedostává v tom systému. A naší ambicí, naším snem, to, o co se snažíme, je, aby co nejvíc budoucích učitelů a co nejvíc dětí mohlo zažívat ten typ výuky, který tady věříme, který jsme tady představili. A tohle, aby se dělo, tak k tomu potřebujeme, to nezvládneme sami, k tomu potřebujeme spoustu partnerů. Máme obrovskou radost, že už je tady spousta organizací, které s námi spolupracují, spousta z vás tady sedí společně s náma, pokud jedním z leitmotivů tohoto večera je to, že strašně důležitá pro učení je komunita, tak my jsme vděční za to, že jste tady s náma v této komunitě, že od spousty z vás jsme dostávali feedback, že určitě od spousty z vás dalších ten feedback dostaneme a že společně vymýšlíme, jak to, v co tady fakt hodně věříme, hodně hluboce, dostat k co největšímu počtu lidí. Proto máme taky obrovskou radost, že se k nám přidávají i pedagogické fakulty nebo další fakulty z veřejných škol, kde v tuto chvíli bohužel nemají takové podmínky, jako máme my tady, protože jsme podporovaní velmi velkorysými donory. A jedním z našich úkolů bude i to, abychom lobovali nebo prostě se snažili vyjednat lepší podmínky pro vzdělávání budoucích učitelů, než jsou teďka, a zároveň společně hledali cesty, jak některé z těch inovací, co tady máme, předávat do toho systému.
Máme obrovskou radost, už tady Martin zmiňoval, že se našla Vysoká škola mezinárodních veřejných vztahů, s kterou jsme podali akreditaci, od akreditaci jsme získali, takže od příštího roku ten výcvik už může nabízet jako akreditovaný. Je tady Univerzita Hradec Králové, pedagogická fakulta, s kterou jsme uzavřeli memorandum a hledáme způsoby, jak ten náš výcvik vlastně včlenit do jejich kurikula. Je tady pedagogická fakulta Univerzity Karlovy v Praze, která vypsala předmět, v rámci něhož naši, jejich studenti mohou v rámci učitele na život získat praxi a mohou za to dostat kredity. Je tady v neposlední řadě Filozofická fakulta Univerzity Pardubice, s nimiž v tuto chvíli vyvíjíme magisterský program. Snažíme se přetavit učitele na život v nějaký magisterský program, který už by fungoval v systému. Je tohle pro nás důležité. Máme na tohleto celou další 60-slidovou prezentaci, kterou jsem dneska Martinovi říkal, pojďme to ukázat. Takže pokud by někdo opravdu chtěl, máme tady ten prostor dneska zarezervovaný do 12 hodin, v 11.30 pro zájemce, můžeme ještě ukázat další 60-slidovou prezentaci. Dá se to udělat, pokud si předtím dáme pár skleníček vína nebo piva, které tady bude. Myslím, že budeme úplně v té perfektní situaci. Takže kdo pak bude tady pro dobrovolníky, děláme ještě speciální prezentační show dneska večer o 11:30. Kdo prostě chce, máme strategii toho, jak se dá změnit celý vzdělávací systém. Martin mi vždycky říká, že to ještě musíme odladit, já říkám, že už je to dobrý odprezentovat, tak prostě tohle není naplánovaný. Tak, ale aspoň jste se probudili, tak to je dobrý, tak když vydržíte do těch 11:30, tak vám to fakt ukážem. Jsme fakt rádi, že jste tady s náma. Největší dík tuhle chvíli patří nadaci Depositum Bono a na její sesterské nadaci České spořitelny, která tohle umožnila. Která tady dala šanci partě lidí, kteří přišli s dost šíleným nápadem, o které nám ještě rok a půl zpátky spousta lidí, spousta z vás tady sedí v těchto těch řadách, říkala, hele, tohle je šílený, vůbec to jako nepůjde. Ona to prostě jde, my z toho máme radost a nebylo by to bez tady nadace, kterou založila Česká spořitelna, dala tam peníze z promlčených a rodinných knížek a díky těmhle těm penězům od vlastně celého národa teďka se snažíme něco dávat zpátky. Je skvělé, máme obrovskou radost, že jsou tady další donoři, kteří se tady přidali. Je to Duhovka Group, která nám poskytuje prostory, která nám poskytuje know-how, která je nám velkou oporou metodickou. Je to Honza Bárta, je to nadace Blíž v sobě, jsou to zaměstnanci firmy Nano Energies a jsou to další donoři, kterými se teďka bavíme. Jsme na začátku. Tohle je prostě úplný začátek. Máme za sebou první rok, něco jsme ověřili, pokračujeme dál, vymýšlíme další věci. Zkoumáme, hledáme partnery, něco jsme zasadili, ono to roste, já mám rád metaforu toho stromu, Martin tady má rád metaforu nějakých plamínků, který prostě se rozhořel a který je potřeba živit. Je to jedno prostě, něco jsme zasadili, je to tady, potřebujeme být s vámi. Na generálce mi říkali, že ještě tady nemám zapomenout vám říct, že něco se peče, tak říkám, něco se peče. Se pečou dvě věci, jednou jsem vám představil. Máme docela velké ambice, rádi bychom pokračovali dál, protože zatím se nám ukazuje, že když do toho jdeme s velkou vervou a zároveň s velkou pokorou a je nás víc, takže ty věci nějakým způsobem jdou. Rádi bychom se zaměřili i na vzdělávání ředitelů, protože školy dělají učitelé a ředitelé. Je to společně, nedá se to vydělit, není to tak, že jako buď jenom ředitelé nebo jenom učitelé, je to prostě společně. Poslední informace, kterou tady řeknu a už se přenechám otázkám, tak mi řekni, jestli jsem něco zapomněl, prosím tě, tak je, že máme obrovskou radost, že Učitel naživo, který tuto chvíli funguje jako projekt nadace Depositum Bonum, se od nového roku vidělo jako samostatná organizace, která ponese tuhletu myšlenku. Takže moc děkujeme nadaci, že nám dala tuto příležitost a dává nám příležitost tomhletom nějak dál pokračovat. Obrovsky si toho vážíme a tím já skončím tady svůj proslov. Máte teďka prostor na otázky, pak tady bude networking. Kdo vydrží, tak 11:30 vám třeba ještě něco ukáže. Díky moc, Honzo. Já nevím, jestli to vydržím do 11:30. To je šílení. Dobře. Tak, určitě se vám honí hlavou spousta věcí, určitě nějaké otazníky. My bychom vám teďka chtěli dát prostor pro to, abyste se nás mohli na cokoliv zeptat. Takže já za chviličku pozvu všechny, kdo dneska byli na pódiu, zpátky na pódium, abyste se mohli kohokoliv zeptat. Prosím, pokud máte otázku, zvedněte ruku, počkejte, až k vám doputuje mikrofon, abychom se všichni slyšeli. Jo?
Tak, prosím, všichni, kdo tady byli, tak pojďte zpátky. Vydeš se. Tak dobrý večer. Já pravděpodobně nevydržím do těch půl dvanácti, protože budu muset odjet zase. Ale chci říct, že a asi jsme se na tom tady shodli. Škoda, že mi tady ta generace, která sedí v té druhé řadě zhruba, že nám není o těch 25 let méně, protože úplně sebe vidíme ve vás teďka. To, co jsme my zkoušeli v jiných podmínkách začátkem 90. let, tak ty spaní po tělocvičnách a debaty u táborových ohňů a všelijaké prostě nouzové stanování a takové věci, ale plný těch ideí, tak mě se úplně prostě ten řadnoucí mozek začíná rozzařovat a vzpomínám si na plno věcí, které jako jsme dělali a držím vám strašně palce. Jako to je úžasný, protože my v podstatě už můžeme umřít, jako v klidu. Ne? Já moc děkuju, že tady jste s náma a že jste v tom s náma, protože my bychom to bez vás nezvládli a ty vaše diskuze, které tam kde si asi proběhly, my jsme u nich nebyli, tak ale se hrozně podepsali v tom, že my tady teď můžeme dělat to, co děláme, protože my tady fakt vycházíme z nějakého know-how, který tady bylo, my jsme ho nevytvořili celý, my to jenom jako dáváme nějak dohromady a bez vás, bez těch našich předchůdců by tady taková věc nebyla, to je první věc. A druhá věc, ještě neumírejte pro Boha, my vás potřebujeme. Hezký večer. Je nám teda opravdu dotaz, protože jsem ve škole nikdy neučila. Takže můj dotaz je pro nové učitele. Jak se na vás tvářili vaši kolegové? Jak vás přijímali a jaká byla na to reakce, prostě na to vaše studium? Tak já musím říct, že jsem šla určitě s obavami do školy, protože přece jenom jsou to noví kolegové, člověk nikdy neví, do čeho přesně jde, ale já teda sama za sebe jsem nesmírně spokojená, protože všechny ty reakce mých nových kolegů byly velmi pozitivní. Je nás tam zhruba tuším 15 na druhém stupni a jsme i tak hezky jakoby namixovaní, mladší, starší, že se vzájemně jakoby doplňujeme. A zatím musím říct, že vlastně jsem opravdu spokojená. Nemám vlastně, co bych k tomu víc řekla. Tak já jsem taky naprosto spokojený. Dokonce pan ředitel mluvil o tom, aby si jako paní učitelky nás, pane učitele, jako hýčkali, tak to bylo hrozně hezké, když to řekl na poradě. Takže veliká spokojenost. Velice se dobře cítím. Já mám otázku na provázející učitele. Jaký to bylo, když se tam u vás objevil jako namotivovaný mladý student, který věděl z výcviku, jak to máte dělat a pozoroval vás, jestli to děláte dobře. A pak vám případně třeba ohrnoval nos nad tím, jestli to děláte dost proaktivně nebo jako pokrokově. A jestli se vůbec něco takového stalo a případně jak jste na to reagovali. Tak já musím říct, že tady už zaznělo několikrát, že ta komunita je hodně propojená a to prostředí se vytváří bezpečné na všech stranách, nejenom teda pro studenty, ale i pro ty učitele. Já teď nemluvím úplně za sebe. Na naší škole jsme zvyklí na párové učení a myslím si, že nám to až takové obtíže nedělalo. Jsme zvyklí na velkou reflexi, sebereflexi, jsme zvyklí na sdílení kolegů. Takže jsme do toho šli tak jako plynule a přirozeně. Ale z té zkušenosti třeba ostatních kolegů, kteří tady nejsou, tak vím, že i my máme velkou oporu, máme oporu v mentorech, máme oporu v těch lidech kolem a že když se nějaký problém vyskytl,
tak vždycky bylo možnost na koho se obrátit a vyřešit ho. A myslím si, že to bylo vždycky velmi krátký ten problém, že to nikdy nebylo nějaká dlouhodobá záležitost. Já jenom podepíšu, souhlasím s tím, co tady Katka říkala a z té zkušenosti z toho loňského roku, kdy jsem měl na starost kolegyně, nebo na starost, zkrátka dobře spolupracoval jsem s kolegyní, která skutečně přišla taková natěšená a nabuzená do toho procesu učícího, tak mě to v něčem jako malinko pohnulo dopředu, přece jenom, už nějakou dobu v té praxi jsem, tak jsem takový spíš jako statičtější. A na druhou stranu tím, že já jsem byl statičtější, tak zase jsem jí ten drive nedovolil dát takový, aby to nepřehnala moc. A myslím, že jsme se v tom prvním poletí tak jako hezky sešli a tak jsme si vzájemně od sebe měli co brát. Hovořící řadu. Sedím v té správné řadě. Já jsem, Honzo, úplně u vytržení, protože když jsme před 2 lety o tomhle projektu říkal, tak jsem tě považoval za takového trošku tichého blázna. Říká si, no tak možná moc těch není, ale říká jsem si to, co plánuje tady v České republice, tak je velmi ambiciozní. A mám strašně velkou radost, že se je našel tak šikovný tým lidí a vypadá to, že jste dali dohromady opravdu hodně zajímavý projekt. A děkuji za pozvání, protože je velmi inspirativní večer. Ale mám možná takovou provokativní otázku. My na těch základních školách najdeme tyhle ty báječné učitele a průvodce a vlastně oni nám budou krásně kultivovat naše děti. A co se potom stane na těch gymnáziích a na vysokých školách? Kde budou teda ta další generace těch vysokoškolských pedagogů, aby nám vychovávali odborníky na světové úrovni? Děkuju. My vzděláváme učitele pro v tuto chvíli druhý stupeň základní škol a pro střední školy. V Česku je to kvalifikace tak, že buď je to první stupeň nebo druhý stupeň a střední školy. Takže my pokrýváme jak ty základky, tak ty střední. A jako jsem blázen a v tuhle chvíli ty vysoké školy řešit nechci. No tak zároveň trošku jo. Protože to je taky nějaká cesta, když my tady vytváříme nebo hledáme nějakou tu cestu, jak vzdělávat budoucí učitele, tak to chceme dělat ve spolupráci s vysokýma školama, s celou řadou z nich, protože konec konců, jestli se má něco změnit, tak to nezařídí tady nějaký neziskový projekt. To musí být fakt pak spolupráce mnoha aktérů. Takže tenhle problém budeme řešit, jako je před náma. Myslíme si, že už teď na těch vysokých školách je spoustu opravdu super zajímavých lidí, kteří se něco snaží dělat. S celou řadou z nich spolupracujeme, celá řada je v tom projektu zapojená, celá řada ještě třeba se připojí. Takže se tam dají najít jako skvělí lidi, na kterých to stojí. A pak samozřejmě nás čeká i to, že takový lidi jako Jitka s Michalem zejména, ta role těch průvodců, která je pro ten program hodně, hodně klíčová, tak takových je prostě málo. A taky nás čeká práce s tím, že bude muset o to pečovat, aby takový lidé vznikali a byli tady, byli tady víc. Budování kapacit se to jmenuje. Dobrý den, Vítek Beran, základní škola Kunratice. Učitelé na život je prima. A co ředitelé na život? Vítku, mohl bys vědět, že na tom pracujeme, když v té skupině sedíš. Mrzí nás, že na tom nepracujeme tak rychle, jak bychom si přáli. Teďka nás hodně zaměstnává to, aby jsme vytvořili s učitelem na život samostatnou organizaci od ledna. Tak tím teďka do toho investujeme hodně energie, aby ten start byl jako dobrý a zdravý. Nicméně hned ten další krok je, aby jsme pokračovali v těch našich ambicích a zabývali se tím, co vlastně má smysl a jakým způsobem nabízet pro ředitele, tak aby to skutečně pomáhalo. Protože to vnímáme, že tyhle ty dvě věci musí být dohromady spolu. Vlastně není možné dělat jenom jednu nebo jenom druhou věc. Tak ještě můžeme poslední otázku. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat, kolik lidí, kolik absolventů opravdu do těch škol potom nastoupilo? Tedy, když to řeknu trošku jinak, tak jaký byl odpad?
Tak když tak mě opravujte, v září minulého roku nastoupilo do toho výcviku 17 lidí, 18, z toho 15 jich úspěšně dokončilo ten výcvik a z těch 15 v tuhle chvíli už 11 plně učí a ty 4 zbývající jsou buď to na cestách, nebo si přesně ještě dodělávají kvalifikaci, protože ji neměli, protože podmínkou do toho vstupu do toho programu nebylo ještě, že musí mít ukončený magisterský studium a nebo tu kvalifikaci, protože ten program doteďka tu kvalifikaci nenabízel. Takže tak. Díky. Jestli můžu ještě teda. Já budu mít dotaz, který souvisí vlastně s tou poslední částí, protože mě strašně zajímá ta 60-slidová prezentace, ale bojím se, že tu nevydržím až do 11:30. A tak možná, kdybyste mohli nějak jenom jako krátce nám říct, jak to teda chcete dělat v tom příštím roce, co chcete, do čeho se chcete pustit dál? Krátce to řeknu, chcem to dělat takhle. Aby se něco změnilo, opravdu jako hluboce, tak tady se nebavíme o změně pravidel, ani o změně zákonů, ani o změně financování. To jsou všechno strašně důležité věci, ale bavíme se o nějaký kulturní proměně toho, co se děje ve školách a co se děje prostě na ministerstvu a co se vůbec děje v té společnosti. Je to běh na strašně dlouhou trať, ale jenom ty kulturní změny jsou fakt hluboký, protože ty vedou, jdou po tom, že se mění přemýšlení lidí, že se mění jejich postoje, že se mění jakoby jejich jednání v každodenním provozu. A tohle je něco, co bude trvat dlouho a nemůže se to stát jinak, než že spousta lidí v různých oblastech společnosti začne nějak jinak jednat, začne nějak jinak přemýšlet a to, co třeba i teďka vypadá, že to je tamhle bláznoství, snílkovství, něco takový dlouho, tak se vlastně stane nějaký okamžik úplně normálním a začne se to považovat za standard. To, co tady děláme, je, my tady hodně mluvíme, když používáme nějaký nový termíny, který zní hrozně pěkně, my říkáme, chceme modelovat změnu. Chceme ukazovat to, jak ty věci by mohly být jinak. Jedním způsobem toho, jak modelujeme tu změnu, je ten učitel naživo. Je to nějaký model toho, jak by to mohlo být a my bychom chtěli, aby se to přesunulo toho systému, aby se to stalo tím normálním. Další způsob, jak tu změnu modelujeme, my prostě věříme, že vzdělávání je fakt věc všech. Pokud ale ta země má nějak budoucno prosperovat, pokud se má nějak jako posunout, pokud má se posunovat nějakým směrem i hodnotovým, který si myslím, jak tady sedíme, všichni věříme, tak je to fakt společná věc všech, proto máme radost, že tady jsou ministři současní, ministři bývalí, zástupci České školní inspekce, jsou tady lidi z biznesu, jsou tady lidi z neziskové sféry, jsou tady lidi z médií. Tak když to řeknu velmi stručně, aniž bych ukazoval, co je v té 60-slidové prezentaci, protože to fakt neřeknu, protože to je o těch 11:30, tak my chceme dál dělat tohleto, ale chceme to dělat trochu ve větším. Tak, to jsem úplně nevymyslel, tak můžeme tohleto udělat jako poslední otázku. Díky. To jsem asi úplně nechtěl zastavit. Jmenuji se Radek Marušák, já bych jenom chtěl říct, že jsem z vysoké školy a že doufám, že tam jsou lidé, kteří přemýšlejí stejně jako vy a že jich dost, takže věřím tomu, že ta cesta to může být i tudy. Ale já jsem taky zažil ta 90. léta, děkuju za to připomenutí, protože to byly krásné časy. A to byla nějaká reakce na to, co tady bylo. Vy taky na něco reagujete teď asi pravděpodobně. A mě by zajímalo teď, jestli byste dokázali pojmenovat, protože to je reakce na něco, co se možná momentálně děje, když máte tuhle tu potřebu té proměny, o které tady mluvíte. Dokázali byste nějak konkrétně pojmenovat, co je pro vás ten impuls, proti čemu vlastně, nebo jestli to je správné slovo, proti čemu, nebo na co je to reakce, co se to děje, že vás to půjdí k tomu dělat tyto věci. Děkujeme za otázku. Já na to teda zkusím zase zareagovat. Ta naše 60-slidová prezentace začíná tím, že my nosíme v hlavách nějakou představu toho, co by se mohlo dít ve třídách s dětma, s každým, který v tom systému je. Hodně to tady, myslím, koukalo z toho, o čem jsme mluvili, hodně to je, když mluvíme o naší vizi učitele, tak to je vlastně jakoby na pozadí za tou vizí. A my se domníváme, že se to teda v těch našich školách ve velkým neděje. A je proto hodně důkazů, nebudu je tady všechny vyjmenovávat, hodně informací, které o tom systému dneska máme, říká, že se to tam prostě neděje. Nebo se to tam děje v malém měřítku, na pár výjimečných školách. Ale že se to fakt neděje s každým.
Jo, takže my si myslíme, že teďka ten stav, který máme, není dobrý a tohle je nějaké hledání cesty, jak k tomu přispět. Já bych to doplnila jednou konkrétní situací, proč jsem tady já, jo, že to možná to trošku ozřejmí. Já mám dospělé syny a uvědomuji, vzpomínám na situaci, kdy kluk chodil po obýváku takhle, jak lev v kleci a učil se nějakou táhletovou větu či co a vůbec nerozuměl podstatě problému. A já jsem po něm chtěla, aby mi teda jako to vysvětlil, co to teda přesně je ta definice, kterou se zrovna naučil. A on se hrozně rozčílil a říká, teď to musím umět takhle, mami. A než to pochopím, budeme brát dávno něco jiného. Takže já jsem tady za to, aby teda ty děcka věděly, co v té škole vlastně dělají, čemu tam jim to dávalo smysl. Děkuji moc vám všem, můžete se zase posadit, už se blížíme do úplného záběru. Díky v otázkách, diskuzích můžeme pokračovat dál, máme tady proto prostor i podmínky, budeme moc rádi, když se k nám v tom připojíte. Já jsem vám na začátku slíbil vzácného hosta a toho vzácného hosta dostaneme, my z toho hrozně vážíme, že tady může být, je to jeden z našich vlastně velkých podporovatelů, který u toho stojí už od začátku. Je to Ondřej Liška, bývalý ministr školství a člen správní rady na depozitum Bonum. Já bych ho chtěl pozvat teďka na pódium. Díky. Dobrý večer. Tak. Ondro, já ti to tady na chvíli nechám a ptám se tě, co se ti honí hlavou? Cítím se jako šunka ve velmi dobrém sendviči. Hned vám řeknu proč. Z jedné strany jsem jakoby v obležení té úžasné generace osobností, vědců, vědkyň, pedagogů, ke kterým jsem se vztahoval a vztahuji sám do dneška. Vidím tady paní profesorku Spilkovou, vidím tady pana profesora Rídla, pana profesora Hejného, řadu dalších, kteří představují tu generaci, která pro mě znamenala oporu a ponaučení v době, kdy jsem v politice se snažil prosadit řadu z toho, o čem se tady dneska mluvilo. No a z druhé strany toho sendviče je tady ta mladá generace, ke kterou už taky nepatřím, a já jsem někde uprostřed ta šunka. A myslím si, že je to pozoruhodný pocit velkého, jak bych to řekl, možná velké naděje, protože ta slova, která tady padala, tak mě dala vzpomenout si na lidi jako Martin Buber, člověk, filozof, který celou svoji perspektivu, pohledu na svět postavil na dialogickém principu, na tom, že určitě si pamatujete na tu úžasnou knížku Já a ty, která začíná tou větou, celý svět je dvojího druhu, stejně jako vztah člověka může být dvojí. Může to být vztah já a ty, anebo já a ono. A myslím si, že tento projekt a to, co tady jako deštník cítím, že je nad celým tímto večerem, tak je právě ta první volba. To je to já a ty. Já člověk, který sám o sobě má pochybnosti, sám, který se rozvíjí, který je konfrontován se světem dětí, které jsou někdy, řekl bych, až zločinně považovány za nehotové dospělé, přičemž to není pravda, to jsou plnohodnotné lidské bytosti, které jsou se vším všudy vybaveny k tomu, aby byly spolu s námi na tomto světě. A jenom krátká zkratka opět do toho dneška, já jsem jeden z těch asi 4 nebo 5 lidí tady, kteří tu 60-slidovou prezentaci viděli. Dá se to, jo. Je to drama. Je to, představte si, drama jako chobotnice, akorát, že s dobrým koncem. A
Honilo se mi hlavou také to, že dnes, když jsme na správní radě nadace Depositum Bonum a nadace České spořitelny se sešli a hovořili jsme mimo jiné o tomto projektu, tak úplně na začátku si jeden z nás, jeden z mých kolegů, vzpomněl na studii, která je vlastně nejdelším sociologickým šetřením v historii. Je to celý ten ročník na Oxfordské univerzitě, myslím, Harvardská univerzita tento průzkum dělá a sleduje vlastně od 20. nebo 30. let životní situace, preference, pocity, úvahy lidí až vlastně do dneška. A z té studie vyplývá úplně jednoznačně to, o čem se znova tady dneska vlastně večer bavíme, a totiž, že to nejdůležitější, co tito lidé, kteří se obracejí zpátky na svůj život v těch minulých desetiletích, to, co pro ně je tím nejdůležitějším klíčem pro štěstí, pro kvalitu života, jak se na ní zpětně dívají, tak to jsou vztahy, tak to je kvalita těch vztahů, které mohli zažívat, budovat. A já bych celý ten večer vrátil na úplný začátek. Ta první dlaždice, tam byla ta učící se komunita. Já doufám, že mi to prominete, pokud to bude příliš troufalé, ale já to skutečně cítím tak, že bych chtěl spolu s vámi a s dalšími pracovat na tom, aby to nebyla jenom učící se komunita, ale aby to byla učící se společnost. Abychom tu schopnost sebereflexe a zároveň ochoty naslouchat druhým a pomáhat jim v jejich rozvoji, aby si osvojila mnohem větší část společnosti, než je tomu dnes. Ať už jste věřící nebo ne, mě to oslovilo hodně. Letos v srpnu jsem zaslechl jednu promluvu současného papeže Františka, který řekl, že pomáhat druhému v růstu je aktem odvahy a pravé lásky. A já myslím, že právě toto je něco, co je hluboce protchnuto tímto projektem, kterému nejenom já, ale celá nadace, a myslím si, že můžu mluvit za kolegy a kolegyně ze správní rady, kteří tady jsou také a kteří mimochodem kladli většinu těch otázek, dělají se, že tu 60-slidovou prezentaci nikdy neviděli. Myslím si, že to dostatečně svědčí o tom, jak tomu projektu fandíme, a přejeme vám všechno dobré. Ať se vám daří, ať se takhle i mezigeneračně potkáváme více a sdílíme se v téhle čím dál rostoucí učící se komunitě více. Díky. Zůstaň ještě s námi, prosím tě, Ondro, pojď sem. Tohle to je už úplný závěr. Děkuji ti moc za ta skvělá slova. My tomu věříme podobně jako ty. A my vždycky, když máme reflektivní semináře na konci seminářů Učiteli na život, tak se většinou už smívá. A na konci si zapalujeme svíčku a té svíčce říkáme tu nejdůležitější věc, kterou bychom si z celého toho bloku, z celého toho večera chtěli odnést. A my jsme našli, Michal přinesl takovou krásnou starou petrolejku. A pro nás by bylo dost symbolický a krásný, kdyby s námi tady mohl zapálit. Abychom si to mohli nějak zpřítomnit. Doufáme, že to bude fungovat. Můžem zhasnout tady úplně? Kdo nehoří, nemůže zapalovat. No. Tak bacha. Tak já to teda zapaluju dneska večer na znamení toho úžasného a pro mě nečekaného propojení všech generací, kteří se snaží o to, aby se nám žilo na téhle planetě lépe, a dělají to právě skrze sdílení a vzájemnou podporu. Jestli to bude hořet. Jo. My věříme, že v Učiteli naživo jsme zapálili s pilotním ročníkem takový malý plamínek.
On je dost křehký a tak jako poskakuje a je třeba o něj pečovat. A my to nezvládneme sami. A myslíme si, že pokud o něj zvládneme pečovat, tak nám může dál ukazovat tu cestu a nakonec se od toho možná i všichni budeme moct ohřát. Děkujeme vám moc. Tak, tím za chviličku skončí oficiální část programu, jenom pár docela jednoduchých instrukcí. Tohle jste dostali u vchodu. Je to závěrečná zpráva z pilotního ročníku. V ní se dozvíte spoustu dalších podrobností. Kdybyste se nás chtěli zeptat, my tady budeme až do té půlnoci a i na tu prezentaci v 11:30, pokud to teda platí. Jo? Kdybyste si ještě trochu potřebovali ujasnit, co vlastně jsme, čemu věříme, co chceme a co jsme udělali, tak tady na vnitřní straně obálky je takový stručný souhrn toho, co to vlastně celý je. Pokud si pamatujete, na začátku Jitka s Michalem nás dovedli k takovému zamyšlení na radost, kterou jsme zažívali při učení. Pokud chcete poděkovat svému učiteli za to, že vás k nějakému takovému prožitku přivedl, tak tady na konci jsou dva pohledy, které si můžete vystřihnout a napsat tam adresu školy nebo jenom jméno školy a tamhle vzadu potom je taková oranžová schránka, my uděláme všechno pro to, aby tohleto poděkování přišlo tomu vašemu starému učiteli. Je to nejstručnější, nejskromnější poděkování starému učiteli, dokáže udělat ohromnou radost. Já to vím od mého starého učitele Jeremyho, tak pokud máte chuť, tak to prosím dělejte. Pokud s námi chcete sdílet to důležité, co si odnášíte z dnešního večera, tak byste tam měli mít taky propisku a papírek, tak tu důležitou věc, emoci nebo informaci nebo pocit, tak tam můžete napsat a hodit nám to taky do schránky. Nás to dost zajímá, co jste tady vlastně zažili, co si odsud odnášíte. Tak, teď už jenom organizační věci. Prosím, pomozte nám, pokud můžete a chcete, tu zadní polovinu židlí tady dole odklidíme teďka rychle a tamhle bude, tady jako až do půlnoci můžeme jíst a pít a mít se rádi a hodovat. Všechno jídlo, co tady najdete, je vám k dispozici, za chvíli začneme roznášet první skleničku a potom si na baru i budete moct zakoupit dobré unitické pivo a další víno, kdybyste chtěli. Zůstaňte tu prosím s námi, děkujeme, že jste tady a buďte s náma dál.